Tak pojď, ne? Piggy, pojď, vej. Pojď si žrodit na slepice, Piggy. Ještě brzo, viď? Ale Arnošten už leze, pojď. Pojď. Piggy. Normálně tady běhá po venku, ty jo, a teď nejde. Piggy, co je? Ty se nechceš natáčet? Pojď. Piggy, uši, pojď. Piggy. Prasátko Piggy. Ha? Pepo, pojď. Prasátko Pepa má dvě oči na jedné straně. V zimě mám určitě mnohem víc práce. Už jenom kvůli tomu, že ty zvířata tráví jako víc času v těch přístřižkách, takže tam víc kaděj a víc se jim musí dělat hnoje. Já přes léto ani moc nestelu, protože oni spijou hodně venku na pastvině a kadějou tak různě po pastvině, takže se to dá třeba pozbírat jednou za týden, jednou prostě za nějaký období, ale nemusí se to dělat úplně pravidelně každý den, protože nejsou v tom hnoji jako tak, jak přes tu zimu. No. A jo, a jinak jako hodně se pasou, ale vzhledem k tomu, že už jich máme fakt jako hodně, tak ty pozemky nejsou už tak velký, že by to úplně stačilo. Ale ne, nesní toho se natolik a no a hlavně ty hnoje, no. A hlavně se to úplně jinak dělá všecko, když je sucho a svítí sluníčko, než když víš, že za 3 hodiny bude tma, musíš to všechno stihnout udělat a boříš se prostě v blátě a to kolečko tlačíš v blátě a je to prostě všecko těžký. A je to nepříjemný. Tak v některém z minulých dílů jsme mluvili o zozence. O tom, že mám mastitidu a za mě 2 vemínku a že to nějak jakoby léčíme, to bylo v začátku a dneska už jako jsme na tom hodně líp, pořád teda s tím bojujem, protože to bylo docela rozsáhlý a Zuzanka už je poměrně jako starší dáma, s tím už potom se k tomu vážou další věci, ale je to na dobré cestě, jako měla vlastně zanícený oba 2 strůky na levé straně a postupem času jsme vlastně jakoby už jsme vysadili i antibiotika po nějakém čase, protože už je nemohla tak dlouhodobě brát a teď už jsme vlastně jenom na homeopatikách, co se týče léčby, na takových speciálních enzymech, které se jí dávají vlastně přímo do vemene. Pořád to řeším vlastně s paní doktorkou, která je vlastně úplně skvělá, úplně milionová, jsem strašně šťastná. Taky Vendulka, taky jsem strašně šťastná za to, že ji tady máme, protože nám právě míchají ty homeopatika na míru vždycky a všechno s ní konzultuju, ať už po telefonu, fotím jí to, natáčím, posílám jí to po večerech, vždycky s takovou radostí, protože ono to takhle nevypadá úplně hezky, to vemínko, už nikde nehřeje, není zarudlý, ale začaly s nám tam různý ložiska vlastně praskat, takže občas je to vemínko trochu děravý, což jakoby může na pohled pro někoho vypadat jako fakt hnusně, ale to je strašně dobře, protože to všechno vlastně leze ven a dělá to, co by mělo, takže já jsem hrozně nadšená. Včera jsem mi zrovna večer posílala další fotky popraskaného vemene, úplně šťastná, úplně mi to udělalo hrozně dobře, že se to stalo a paní doktorka taky úplně zase odepisovala ještě po večerech, takže jsem za to hrozně moc ráda, Zuzka je na tom jako líp, rozhodně líp chodí furt blbě, ale méně to bolí to vemínko, takže chodí líp a víc baští a tak no, když je sluníčko, tak já i venku, není celý den jako tady zalezla, že by tu jenom ležela, to rozhodně ne. Ta bývala paní vlastně, co měla Zuzanku, tak vlastně mi říkala, že vlastně jejich děti byly vlastně zvyklí právě takhle, jakoby, že to telátko bylo pod Zuzankou třeba do roku, nebo já nevím, v kolika je odstavovali. No a pak vlastně šli
pak šli vlastně děti se školkou tak, jak chodí. Prostě občas, jako nevím, co na tom je, ale prostě vzali asi učitelky děcka ze školky, tak vzali do Velkochovu podívat se na ty telátka v těch kojích, jak jsou tam prostě chudáčci, strkají jim vždycky ruce, aby to tam volizovali, a přitom oni chcou cucat jenom mamčino mlíko, a tak je tam vzali. A ten chlapeček vlastně, co vyrůstal se Zuzankou, tak se hrozně jako divil, jakože proč jsou tam ty telátka, proč jsou tam vlastně zavření a kde mají maminku. A jako nikdo mu na to neuměl odpovědět, no, to byl dobrý paradox. On jak to vlastně viděl doma, že to miminko je pod mámou, tak jak má být, tak to úplně moc nechápal, co se děje v tom Velkochovu vlastně, no, chudák. Nad tím se vlastně nikdy nikdo nezamyslí. Já jsem tam taky chodila, až jsem byla malá, vždycky jsem chodila s babičkou a taky jsem to dělala, strkala jsem ty prsty a oni to sáli a já jsem se tomu vždycky smála, prostě jako dítě, no, tak nemáte z toho rozum, že jo, ale prostě on chce cucat prostě přirozeně, instinkt, on chce sát prostě ten strouk od té mámy a tak se zkouší prostě cucat všechno, co může, místo toho mu tam naliju do kyblu nějaký zředěný, nevím co, nějaký zředěný mlíko nebo nějakou náhražku a mlíko pijou lidi, no. Poprvé, když jsem tady přijel, tak jsem neměl takové úplně ideální období a tady jsem se strašně sklidnil, mi přišlo. Poté, když jsem s těma zvířatama, můžu k ním přijít, pohladit si, a oni prostě čiší z nich úplné bezpečí a vím, že jsem v podstatě mezi svými, když to řeknu. Určitě bych sem doporučil pozvat Jarigandu, protože z mého vlastního případu jsem z začátku měl pořád strach sem přijet sám, že to neznáme místo, ale tady prostě všichni vás přijmou, když přijdete jako noví, a to poznání těch zvířat pro mě bylo hodně obohacující, protože dříve samozřejmě setkal jsem se někdy s kávou nebo tak, ale všechno to byly prostě kávy někdy zavřené, ale tady když jsou volně, tak poznáte úplně jiný svět, úplně jiné poznání těch zvířat. Takže určitě bych doporučil sem komukoliv přijet, kdo má aspoň nějaký zájem o zvířata. Wendy, to byl taky jeden z hlavních motivů, proč jsem přijel, protože viděl jsem, jak ona tady vlastně všechno se snaží zvládat sama, a bylo na to hlavně strašně moc a prostě ten pocit, že aby na to nebyla všechno sama, ale že aspoň jednou prostě za čas můžu přijet, tak to bylo taky jedna z hlavních motivací, protože viděl jsem její snahu a viděl jsem, že prostě ona je taková nezdolná, ale taky nerada si říká o pomoc, ale prostě tu pomoc potřebovala. A říkat si o pomoc pro mě bylo prostě od začátku docela těžký, což je v podstatě pro mě těžký do dneška, protože mě to pořád blbý a většinou mě to blbý hlavně kvůli tomu, že vím, že nejvíc pomáhají vždycky ti, co sami mají jakoby nejmíň, tak je mě prostě blbý třeba zrovna Peťa sem chudák jezdí každý víkend až z hranic a teďka si představíš, jak dlouho jede a prostě kolik stojí benzín a všechno, tak je mi to hrozně blbý a vždycky si říkám, tyjo, on je tak hodnej, tak v tu zimu se to fakt jako hodí, ale třeba občas mu říkám, jakože ať si taky odpočne, protože taky chodí do práce, ale no, je škoda, že se jako nestřídá víc lidí, že by to bylo lepší. No a celkově jakoby tak už podle toho vypadá i naše PR, že jo, my se to moc, jako učíme se to, ale my si jako neumíme prostě říkat, neumíme si říkat o pomoc, no, celkově prostě obecně, jako, už je to lepší, než to bylo, ale není to asi furt úplně top, no.